Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je to zkouším divné DIY. Ještě než video začne, tak se vám chci hrozně moc omluvit, že minulý týden nebylo vydáno video. A to z důvodu toho, že já jsem ho měla sice natočený, jenže mě se tam ty záběry nějak smazaly a už na to nebyl čas, abych je nějak obnovila, protože byly testy, škola a tak. Takže se vám na to předem omlouvám a doufám, že vám to nevadí. A už se tady nebudu dál okecávat a jdeme na to. Takže první DIY, co si uděláme, bude antistresový balónek. Na tento antistresový balónek budeme potřebovat nějaké přisypávátko, nějaký balónek a polohrubou mouku. První si balónek dáme do přisypávátka. Asi nějak takhle. A teďka si tam nasypeme polohrubou mouku. Když máme balónek plný polohrubé mouky, tak si ho trošičku nafoukneme. A zavážeme. A máme antistresový balónek. Tento balónek se mi docela hodně líbí. Je to prostě taková úplně boží hračka. Takže tohle určitě doporučuji, zkuste to doma a je to dobrý. Takže za další si uděláme plastelínu. Na tuhle plastelínu budeme potřebovat nějaký šampon. Pak misku, v které to budeme míchat. Pak špejly nebo párátko. A zase polohrubou mouku. Začneme tím, že si do misky dáme trošku šamponu a trošku polohrubé mouky. A jenom chci říct, že tam se to dělalo teda s kukuřičným škrobem. A já to dělám tady s polohrubou moukou, takže nevím, jak to bude fungovat, ale uvidíme teda. Tak, já už jsem to tady teda dodělala a ono to funguje. Já to teda musím takhle nadto, ale mám trošku špinavý ruce, ale prostě plastelína to je. Takže já plastelínu mám, tohle je mega hodně hustý a co mě napadlo, takže si s tím můžete umývat i ruce. Já se jdu teda podívat, jestli si s tím jde teda umývat i ruce, ale za mě tohle určitě funguje a... A poslední si uděláme sliz. Vím, že sliz už hrozně moc lidí zkoušelo, dělalo a říkali, že to prostě nefunguje, ale já jsem si to musela zkusit podle sebe, jestli mi to funguje nebo ne. Na tento sliz budeme potřebovat nějaký prací gel, já mám Ariel, hashtagnou reklam, pak nějakou misku, v které to budeme míchat, špejly nebo párátko a Herkules. Vezmeme si mističku, v které to budeme míchat, a dáme si tam trošičku Herkulesu, je to podle Pinterestu, takže tam moc neukazovali, kolik tam toho mám dát. Ale já tam toho dám fakt hrozně maličko, protože já nechci mít nějaký obrovský sliz. Já to jenom zkouším, jestli to funguje nebo ne. Ale že já nějaký obrovský sliz chci. Takže asi po hodině dělání to mám. Vypadá to teda jako takhle. Nevím, jestli je to úplně jako podle mě sliz. Je to takový ještě jako lepivý. Myslím si, že tohle jsem dělat. A piplat si s tím vážně nemusela, protože to vážně nefunguje. Takže jsme u konce videa, doufám, že se vám video líbilo a ještě než video skončí, tak tady mám před sebou ty tři DIY, které jsme si dneska dělali. Prvně jsme dělali teda tento antistresový balónek, ten jsme říkali, že fungoval. Pak jsme si dělali plastelínu, já jsem si teda pak ještě mimo video vytvořila víc té plastelíny a vytvarovala jsem si to do srdíčka a je to podle mě třeba hrozně hezký darovat na Vánoce nebo tak. A pak jsme si teda vytvářeli sliz, ten jsme říkali, že nefungoval. A ne, prostě je to nějaká patlanina.
Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak mi můžete určitě dát like a můžete mi napsat dolů do komentářů, že byste chtěli druhý díl, protože mě tohle bavilo natáčet, aspoň jsem zkusila, co třeba funguje, co třeba ne a co bych zkoušet neměla a co bych mohla zase zkusit. Takže mi určitě napište dolů do komentářů, jestli vás tohle bavilo a jestli byste chtěli druhý díl. A zase u dalšího videa. Ahoj! Dobrý. A moje nohy. A foje. See, it's on shine.